ještě rozmyslíte otázky, jak si dovolím položit. Jak jsem říkal, teď spoustu těch věcí bylo opravdu jaksi impozantní. Nicméně napadlo mě v průběhu toho, a to jste vlastně taky zmínil, že dejme tomu rituály nebo nějakým způsobem synchronizace spojená s Bohu, tak není nutně vázaná na náboženství. A jak vlastně s tím nad tím si jako poradíte? Protože jestli vlastně to není jako obráceně, že a vlastně tím pádem, jestli jsme se zpátky nedostali k těm různým jako hypotézám z 90. těch jako vedlejších kodek, kusů a podobně. Rozumím tomu. Jako, možná bych se měl trošku omluvit těm lidem, o kterých jsem mluvil kriticky, protože jakoby já jsem vlastně spíš se snažil, kritizovat vlastně jakoby přehnanou snahu vidět všechno jako vedlejší produkt. Nicméně ten princip, který oni vlastně přinesli a který my pořád, který tady v té práci je taky znát, je vlastně ta myšlenka, že opravdu se nejedná o, řekněme, náboženské mechanismy, jo? Že se opravdu jedná o mechanismy, které svým způsobem spolupracují, někdy v historii prostě se sjednocují do toho komplexního jevu, který my nazýváme náboženstvím, ale kterým je vlastně velice fluidní. Takže přesně takové věci jako synchronizace, a to jsem se vlastně snažil ukazovat, ale i to snižování úzkosti, ten rituál v nejistotách, jako nemusí být nutně součástí náboženství. Ta zajímavá otázka právě je, jak vlastně potom probíhají ty interakce mezi určitým typem rituálu a víry v nadpřirozené činitele. Takže vlastně jedna z těch studií, které jsem potom šel přesně dosti rychle, je vlastně ta otázka nákladného signalizování a jak to funguje u těch bratrstev na vysokých školách. Jo. A vidíme, že to tam příliš nefunguje. Jako do určité míry ano, a myslím si, že nevím o žádným výzkumu, ale určitě by bylo zajímavé podívat se právě třeba na vojáky a jaké oni mají vlastně přechodové rituály a tak dále, nakolik jsou nákladné. Ale vlastně v těchto situacích si myslím, že bude docházet k podobným věcem, ale pořád si myslím, že vlastně ta víra v ty nadpřirozené činitele to může umocňovat a udržovat vlastně. Jo, tím, že ten systém se potom vlastně takhle popohání sám sebe. Díky. Mám tam dvě věci, vlastně jednu, protože v tom bych rezoval se, protože tady mě třeba přijde zavádějící ten název tím přednáším, že by se nebo náboženství, nebo nějaký techniky, praktiky, které se náboženství objevují, nějaký způsob. No tady můžu jenom, tak tady vlastně, ano, je to tak. Na jednu stranu souhlasím, že ten název je do jisté míry zavádějící. Mně se líbí, ale jako je, ano, je to... Vlastně tam já tím směrem chci jít, ale třeba v tom výzkumu tam úplně nejsem, takže vlastně já prezentuji takovou roztříštěnost těch jednotlivých přístupů, ale a chybí mi vlastně ta teoretická vybudovanost toho modelu. Ale ta je prezentovaná právě třeba tím Richardem Soucisem, který opravdu jako ten model po teoretické stránce i po experimentální během své kariéry buduje. A on vlastně tvrdí, a teď to je ta odpověď na tu otázku nebo na ten komentář, že právě náboženství je adaptací, protože je to díky tomu, že všechny ty prvky přichází dohromady. Jo, a já jakoby nechci ten krok úplně udělat a proto ten název byl zavádějící. Ale myslím si, že někteří lidé jakoby rádi ho udělají a potom vlastně ono, to náboženství opravdu je to, co má ten celkový efekt, i když ty efekty jsou jakoby různé. Tak bych na to navázal. Já mám totiž problém s tím, když je to řada lidí říká, že náboženství třeba někdy za ty přirozené techniky mají nějakou aktivní funkci. Tady máte profesor Matějovského, že jeho velký soudní rektor Brown říkal, že se tohle je hloupost, náboženství přece má ostrašit ty lidi, no, náboženství zároveň, sice odběr za nějakým za dodržováním sociálních norem, tak ty lidi straší, vytváří strach a úzkost. To je přece něco, co není třeba úplně adaptivní vždycky. Stejně tak, nabídnali se, že není klíč významný antropolog, ale psychočák, který říká, děti si vyprávějí s těma kačinama nějaký mýty. Ta samotná vyprávění má přesně ty rituály, které je repetitivní. Ty mýty jsou vlastně v zásadě stejný, který se vyprávějí. Ale přece je důležitý všímat si detailů, který můžou naopak část stejný komponent pochodit.
že tam může být jistý politický aspekt. Zase tady nějaká disruptivita, která je zase trošku na jiný produkt, má politici. Myslím, že to tady trošku absentuje, nějaký sociální politický vliv, nebo já. Rozumím. Souhlasím s to druhou, nejdřív se dostanu k té první. To je vlastně, jakoby ano, může to v lidech vyvolat úzkost a proto vlastně jsem se i snažil ukazovat ten extrémní rituál a tak dále, takže jako já nechci vstupovat do role nějakého funkcionalisty, který by řekl, jo, tohle to prostě má takovouhle funkci a jinak to není. Samozřejmě je to jinak a právě jsem se snažil tu komplexitu ukázat, ale co se týče té víry právě v to strašení a dodržování těch sociálních norm, tak to řekněme, že můj poslední experiment vlastně na to tohle navazuje přesně a ukazuje, že ta víra, ty moralizující bohy, je adaptivní, ale jiným způsobem, než by snižovala úzkost, může ji opravdu zvyšovat, ale vlastně zase vede, řekněme, k těm více skupinovým benefitům. Takže tak a ten druhý koment, jestli můžu asi krátce, jako máte pravdu, to, co se tady snažím já, je, řekněme, více takový vzdálenější, obecnější pohled a třeba jedna z definic komplexních systémů je ta, že jsou vždycky lokální. A to já jsem tady třeba úplně pomíjel, což znamená, že vlastně křesťanství u kmene Turkana v Kenii je úplně jiný než ve Vatikánu. Že? Takže prostě ano, jakoby je to jeden systém teoretický, ale samozřejmě ty lokální specifika budou úplně jiný a ty jednotlivý systémy budou závislí na určitém historickém vývoji, který je svým způsobem nahodilý. Jo? Že vlastně ty systémy jsou také typické tím, že vlastně zvýrazňují tady ty nahodilé fluktuace. A dělají z nich potom právě různé normy, třeba to, že my zrovna v konkrétní den děláme tady tohle, může být prostě úplně jako vlastně souhra náhod, že zrovna někdo v ten den umřel významný a tak dále, což vlastně už potom přechází a jakoby ta závěrečná pointa je v tom, že to pak přechází vlastně k té interdisciplinaritě a k tomu, co my chceme budovat. Jo? Já jsem byl více, řekněme, na té straně kognitivně psychologické a snažil jsem se tam dodávat trošku té evoluce, ale jak jsem říkal na začátku, vlastně ten kulturní přístup je strašně důležitý, abychom pochopili ten lokální kontext a proto vlastně rozumění těmhle věcem je vždycky na tom, přeskrze tu mřížku těch jakoby tří přístupů. A jak já se tohle snažím adresovat je skrze právě výzkum na Mauriciu a výzkum v různých populacích, ale samozřejmě nejdu až tak do hloubky. A doufal bych, že mi v tom pomůžou nějací kolegové, kteří jsou více humanitně zaměření, kteří právě dokáží už podchytit více tato kulturní specifika, která vlastně z toho obecného pohledu unikají. Zajímavé, jestli vlastně podle vás nějaká božická zkušenost, nějaká prostě přímá zkušenost zážitku, to je vlastně jenom strojem v podobě těchto rituálů, který potom vlastně z nějakého evolučního hlediska slouží k rozvoji toho jedince, Budu opatrný, myslím si, že jo, ale já jsem, jak jste asi poznali, já jsem velice jakoby datově zaměřený, experimentálně zaměřený a neznám žádnou studii, která by tohle to ukazovala. Takže budu spekulovat o tom, že ano, myslím si, že opravdu, řekněme, nějaké zážitky, které lidé interpretují jako transcendentální, tak můžou posilovat jejich víru v ten náboženský systém a mohli bychom říct, že některé rituály, zvláště které třeba obsahují roli šamana, tak směřují právě tady k tomuto efektu. Ale jestli tomu tak opravdu je, souhlasil bych, ale nevím. Já chci doplnit, tak nevím, jestli rituály minimálně zvyšují nějakou osobní spokojenost a tím pádem nějaký jako velký Jako ještě mám vlastně jeden zajímavý komentář. Já jsem během svého bakaláře studoval hnutí, které se jmenuje Sahaja Yoga, což je vlastně jedno z indických hnutí v rámci takové obecné New Age vlny. A tam mě právě překvapilo, byl takový zajímavý důraz na to, že vlastně během té meditace, během čištění čaker, co člověk měl pocitovat, je takový studený vánek v rukou. Jo, a oni vlastně říkali, nevěřte nám, prostě přijďte, meditujte, zkuste si to, pocítíte a uvěříte. Jo, že tam jakoby opravdu, řekněme, OK, možná bys to nedal nazývat úplně transcendentální zkušeností, ale řekněme nějakým takovým hmatatelným ověřením si se posilovala ta víra v celý ten systém. Takže... Zašel a ucítil.